to zrovna tak někdy v zimě. Tenkrát se zrovna náramně chumelilo. Sníh se tak sypal, jako když se pytel s moukou roztrhne. Sněhu bylo habaději. Pro lyžaře i pro sánkaře i těch klouzaček bylo opravdu dost. Pejsek s kočičkou leželi každý ve své postýlce a povídali si. Nějak se mě ani nechce z té teplé postele ven, povídá pejsek. Já mám zimu rád, zvlášť když je takhle dost sněhu. Ale nesmí být ta zima tuze moc veliká. Já nevím, jestli se ti to taky někdy stane, ale když mě vleze sníh mezi prsty a já ho mám potom plné tlapičky, je to tuze nepříjemné. Brr, to ti tak zebe. To já znám, řekla kočička, to je tuze nepříjemné. Ale teďka mám nožičky tak pěkně zahřáté. Juj, horké, div, že se mě z nich nekouří. Ono je v posteli tak pěkně, když je zima, že se mě ani vstávat nechce. Víš co, povídá pejsek, zůstaneme celý den ležet a budeme si hrát v posteli. A to nejde, povídala kočička. Nejsme přece nemocní, abychom byli celý den v posteli. A krom toho jsme už dávno chtěli dětem napsat psaní. Alou, pěkně vstávat a napíšeme jim. Bez tak nemáme dnes co jiného na práci. No, tak dobře, řekl pejsek. Napíšeme jim krásné psaní. Ale psat to budeš ty. To víš, já mám na to trochu těžkou ruku. Ale za to já ti zas budu říkat, co tam máš napsat. No to se rozumí, že to budu psát já, chlubila se kočička. Když děti někdy píšou a nejde jim to psaní pěkně, tak se jim vždycky říká, lépe by to kočka naškrábala. Z toho je vidět, že kočky umějí lépe psát než mnohé děti. A je, to jsem si ani nemyslel, že jsi tak šikovná, divil se pejsek. Já to napíšu tak, jako když tiskne, řekla skromně kočička. Já totiž umím psát jen veliké písmo tiskací. To psané já nedovedu. To víš, do školy jsem nechodila, tak kde pak jsem se to měla naučit? Ale co pak o napsání? Napsáno to bude pěkně. To já naškrábu tak krásně, jako ta nejlepší kočka, jaká kdy na světě škrábala. Ale jen jestli v tom psaní nenapíšeme nějaké chyby. To už nám děti musí odpustit, povídal pejsek. Však oni zase, když chtějí mňoukat nebo hafat, tak to také docela dobře nedovedou a nadělají v tom plno chyb. To je pravda, řekla kočička. Když děti zkoušejí mňoukat, tak to nikdy nedělají docela dobře. Mňoukat se musí, panečku, krásně, jemně, tak tuze tence. A to se musí, milý brachu, tuze dobře vědět, kam se má v tom mňoukání dát měkké i a kam tvrdé i. Jinak se to všechno poplete a nikdo by tomu mňoukání pořádně nerozuměl, co se tím chce vlastně říct. No, to máš zrovna jako s hafáním, povídal pejsek na to. Když děti chtějí udělat haf, to ti přitom nedělají nějaký chyb. Je, správně hafnout, to není holenku jenom tak. To ti musí nejdříve v prsou zrachotit a pak to musí z tebe vyštěknout rychle a statečně, jako když vystřelí. A musíš přitom krásně hodit hlavou a škubnout hřbetem a nohama. Raf! To při mňoukání se zas musí krásně vykulit oči. Hlavičku dát drobet na stranu, trošičku přitom povstat a jemně se protáhnout. To by se děti tomu tuze dlouho museli ve škole učit, než by se to správně naučili.
A vidíš, my kočky to umíme hned sami od sebe, už od narození. Ať to s nimi ve škole paní učitelka zkusí a budou vidět, jak je to těžké. No, zkus to, odže to nedovedeš. Že, co bych nedovedl, kasal se pejsek. Koukej. Mňáv! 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 I kdež pak? To není žádné mňoukání, smála se kočička. Není to mňoukání, tak zkus hafnout ty, řekl pejsek. Mňáv! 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 Udělala kočička. Že, co pak myslíš? Vždyť ty mňoukáš. To vůbec není pořádné hafání, smál se kočičce pejsek. Inum každý, co umí, řekla kočička. Tak, a teď se raději dáme do toho psaní. A když tam budou chyby, tak je to jen od toho, že jsme se správnému psaní ve škole neučili. Tak píš, řekl pejsek, a já ti budu předříkávat, co. Kočička sedla a psala nejdřív to, co dětem sama chtěla. Napíšu, že kočka má ocas. To vím, podivil se pejsek, ale co s tím? O, panečku, s tím je mnoho, řekla kočička. Kočičí ocas je pro kočku ta největší ozdoba. Jak by to na světě vypadalo, kdyby kočka měla ocas kravský nebo koňský? A kůň nebo kráva měli ocas kočičí. Ale ono je to na světě ku podivu všechno tak správně zařízeno, že kočka má ocas kočičí a žádný jiný, a proto si ho váží a je na něj hrdá. Když si kočka sedne nebo lehne, založí si jej pěkně kolem sebe. Když kočka kráčí, nese jej tak vznešeně za sebou, že se každý ohlíží, jaký to krásně sluší. A když se kočka zlobí, tak tím svým ocasem tak přísně mává, že se každý lekne. Vidíš, na to, na všechno pejsku, má kočka svůj ocas. Povídá pejsek. Však vám kočkám taky nikdo ten váš ocas nebere. Jak pak nebere, řekla kočička. Malé děti nás za něj berou. Tuhle si chtěla jedna holčička se mnou hrát a chytla mne za ocas, jako kdyby to bylo držátko od lívanečníku. Neptej se, jak jsem se o ten ocas bála. A jak to bolelo, tak mě za něj táhla, že jsem na mou duši myslela, že mě jej utrhne. Nejdřív jsem plakala. Pak jsem vrčela, na to skuhrala a nakonec syčela. A když jsem si nevěděla rady, tak jsem ji ťapičkou sekla. Jenom trochu, ale to svět neviděl, co ta holka nadělala kříku. Tak napíšu, aby děti netahali nás kočky za ocas. Nebo si nikdy nebudeme s nimi hrát. Máme mi to zvířátka vůbec někdy s dětmi trápení, připojil se pejsek. Nás pejsky zas tahají za uši. A to ti bolí, že se to ani vypovědět nedá. Pes má uši na hlídání. Pořád jen poslouchá, kde se co šustne, aby to nebyl zloděj nebo loupežník. Pes má, panečku, ouška nějak citlivá. A teď si představ, že přijde takový kluk, sám má uši třeba snemité a teď tě tahá za ouška a cásá za ně, jako kdyby to byl nějaký hadr. A ještě ti přitom třeba šlápne na nohu, až to kvíkne. To pak, kočičko, jak jsem dobrák od kosti. Já nejraději takhle ty měkčí. Z drůbeže nebo telecí. To pak přestávají všechny špásy. A usápnu se na kluka a zařvu na něj. Jedeš, strač se, strač, nebo bych tě raf. No, a pak kluk utíká a brečí, že byl pes na něho zlý. Tak to taky bys měla, kočičko, napsat
aby děti netahali psy za ouška a nešlapali jim na tlapičky. A to tam zároveň napíšu, aby taky kočkám nešlapali na tlapičky a netahali je za ouška, připojila se kočička. Nás to taky bolí, zrovna tak jako psi. A pejsky ať taky netahají za ocas, to my taky nemáme rádi, řekl pejsek. Tak, a teď to všechno takhle o nás napíš. Oznamujeme vám, že se při dobrém zdraví vy natrefujeme, totéž doufáme i u vás v úctě kočička a písek. A teď to psaní doneseme na poštu, řekl pejsek. Musíme se ale pořádně ustrojit, povídala kočička. Venku je náramná zima. Co se strojili, brali si na sebe svetry, zimní kabáty, vlňáky, kamaše a sněhovky. Začal pejsek počichávat a povídá kočičce, tak tu krásně voní syreček, jak ho máme tamhle na polici schovaný. Já bych ti měl na něj takovou ukrutnou chuť. Jen ho nech, řekla kočička. Vrátíme se z pošty jistě hladový a když bys ho slupnul teď, neměli bychom pak nic. Ale když on tak voní a já mám na něj takovou ukrutánskou chuť. Nic, rozkázala kočička, až se vrátíme z pošty. Pejsek se ještě jednou zamilovaně ohlédl po sirečku, zavřeli za sebou dveře a šli na poštu. Tehdy se zrovna náramně chumelilo, jak už to tak někdy v zimě bývá. Sněhu habaděj pro lyžaře i pro sánkaře, jak už jsme si říkali. Víte dobře, že i těch klouzaček bylo dost. A sníh pořád se sypal a sypal, to už vlastně taky víte, jako když se pytel s moukou roztrhne. Pejskovi a kočičce se to docela líbilo a spokojeně ťapali s tím psaním na poštu. Donesli psaní na poštu, kočička dala pejskovi olíznout známku, přilepili ji a připlácali pacičkami a dali do schránky. Pak se zas vydali na cestu domů. Chumelilo se, jako kdyby peří z tisíce peřin sypal. A to se krásně chumelí, liboval si pejsek. Ani cestu není už vidět pod sněhem. Šli a šli, pořád se chumelilo, až jim to zachumelilo celý jejich domeček. Ani komín nebylo vidět. Došli a hledali domeček. Domeček nikde, všude jen sníh, tlusto sněhu, sníh a samý sníh. Jemine, kde pak je náš domeček, lekla se kočička, vždyť my ho teď nenajdeme. Opravdu, domeček nebyl nikde k nalezení, všude jen sníh tak vysoký, že pod ním žádný domeček vidět nebylo. Domeček je pryč, naříkal pejsek. Kam i teď půjdeme? Co si počneme, když nemáme náš domeček? Pejsek kouká, kouká na všechny strany, nikde nic. Všude jen samý sníh. Už je to tak, vědovala kočička. Domeček máme zachumelený a nikdo teď nepozná, kde je. Kam my se uchýlíme? Kam my půjdeme spát? Vždyť mi venku zmrzneme. Počkej, řekl pejsek. Já ho tady nikde v tom sněhu nevidím, ale tak se mi zdá, že něco cítím. Jako kdybych trošičku cítil vonět ten syreček, co jsem měl na něj takovou chuť.
To bude ono, radovala se kočička, jen čichej, kde bude syreček, tam bude domeček. Pejsek čichal a čichal, šel pořád za tou vůní a tam, kde ucítil tu vůni nejsilnější, začal ve vysokém sněhu hrabat, až se dohrabal střechy. Sláva, zvolal, už jsme doma. Kde je domeček, tam je také syreček. A už se hnal do dveří a dovnitř a po syrečku. Vidíš, měla jsem pravdu, když jsem říkala, abys nechal ten syreček, že se nám hodí, až se vrátíme z pošty domů. Vidíš, teď nám ten syreček zachránil život. Pěkně se spolu rozdělili, pejsek měl větší kousek, kočička menší, psaní bylo napsáno a na poště odevzdáno, z města vedla špatná cesta, sníh s nimi neměl cit, zasypal jim celý byt, našli však svůj domeček, v tom domečku syreček, syreček snědli, veseli si přitom vedli, a tak to všechno dobře dopadlo.